Ženy, které vstoupily do doživotního projektu Navždy sebevědomá, se již nenechají ovládat jídlem. A jak to vím, poslali mi své fotografie před a po projektu. Prý schodili přebytečná kila v podobě vody, zadržené, ze stresu, který přirozeně zmizel. Stejně jako u mě. Ukaž ten záběr. Ježiš, tam má velký zadek. Tyhle tady prama hrozně. Je, ty máš čokoládu. Je, to já nemůžu, protože já z čokolády drášku, že jo. Je, vy jste ten na zmrzku. Jo, ale to já nemůžu, protože pokornu to se vždycky nafukuje břicho a to bych si to pak úplně vyčítala. Tak bych chtěla mít postup jako ty. Nebo třeba ty. Nebo třeba ty. Nebo třeba ty. Tak od pondělí jenom voda. Protože v mém věku už to není, jako když mi bylo 20. Já se musím prostě pořád hlídat. Radši se přihlaš, ať nedopadneš jako Evelína. A kam? No, do doživotního online projektu Navždy sebevědomá. Kdy? 13. až 15. září. Na jak dlouho? Od vaší registrace do konce vašeho života. Ano, žádné trapný, neustálý, donekonečný měsíční členství. Jakou formou? Ano, online. A pro náročné i osobně. Jeden minus. To ale má rychlost. Rychlost dělá divy. Kapacita pouze 50 dam.